Peklo je to, doopravdy peklo, ta spousta velkých frajerů vzniklo. V pekle to není žádný metastrdí, v pekle to sírou zatraceně smrdí. Co peklo schvátí, to už nenavrátí, a proto z čerty nejsou žádný žerty. Kdyby si zkusil vyhnat čerta ďáble, tak asi brzo čekají tě trable. Lucifer ten se jen zlomyslně směje prokletým duším, kterým tady zlé. Normální čerti, ty se tváří v pekle, pod kotlem topí, vždyť jsou přeci v pekle. Za perem zůstává stopa krvavá, vše bude jinak než dosud. Šaše se vydat chtěl přímo do pekel, tím podepsal si svůj osud.